Jo, já jsem gotový a hned na začátku bych se chtěl omluvit, že mám rýmu a pěkně ucpaný nos, takže pokud vy teďka byste mi nerozuměli, tak víte proč. Ale já jsem to chtěl teďka využít, protože zítra je středa a se přijdu pozdě a budu po tělocviku, tak natáčet nebudu. A navíc teďka teď tady nikdo nevrtá, což je docela neobvyklé zatím dneska, takže jsem to chtěl využít. A přece jenom jedno video natočit i přes můj zdravotní indispozici. Řekněme, toto video je s Centurionem 1, britským Tier 8 médium středním tankem. Už je v topu, jedno video s ním bylo, to byl ve stoku, teď je pro změnu v topu. Mám tu 20 výberní dělo, nejlepší motor, rádio, všechno. A tento tank je velice zajímavý. Má pár takových vlastností, hlavně díky tomu 20 výbernímu dělu, je to spíš takový podporovatel z dálky. Na začátku jsem rychle trefil Pantera 2. A ještě než začneme akci, tak si trošku popovídáme o tom dělu a o tanku jako takovém. Dělo má 83 mm ráž, 230 poškození a 226 průbojnost, což je na střední tank skvělá průbojnost. Přesnost je taky skvělá, myslím, že 0,31 nebo 0,32. Zaměřovací čas je OK, není ani dobrý, ani špatný. Rychlost palby má 230 poškození a nabízí za 6,75 sekundy se vším kromě BIA. Taková T44 takhle nabíjí za 6,66, takže víte, že u těch Tier 8 tanků to není úplně super a tady je to ještě trošku o maličko horší, takže to je další věc, co jako označuje tento tank, aby bojoval spíš z dálky. Další věc, co to k tomu donucuje, je, že má maximální rychlost 40 km/h. Má sice docela dost silný motor a do kopců vám to pojede rychle, řekl bych, že stejně rychle, možná i rychleji než spoustu Tier 8 středních tanků, ale maximálně prostě 40, to je omezující. Další věc, pancíř je z papíru. Váš pancíř prorazí do horního plátu i Easy 8. Naprosto bez problémů, takže pancíř z papíru. Kromě teda věže, která je velice dobře opancéřovaná, zvlášť gunmantle, ten tak nic neprorazí. Ale tady, když víte, že tady ty uhly jsou hodně velké, tak to taky je docela dost odolné. A poslední věc, co trošku vás nutí k tomu spíš, než abyste tady vzadu, ale abyste tady za, no, když vyjíždíte z rohu, abyste jako sideskrpovali, ukazovali ten bok, je to, že to jen, vidíte, že ta věž, jako hodně britských tanků ostatních, je celkem jakoby uprostřed, není moc vepředu, na rozdíl třeba od Kometa nebo Pershinga. Takže vy třeba vyjíždíte, skoro ani nemůžete střílet, on už vás může střílet do pásu, detrakovat úplně v pohodě. To mi vadilo hodně, to je asi největší věc, co mi na Centurionovi jako takovém vadila. Ať jste viděli, jsem porazil i Ferdinanda zepředu. Máme léve, 226 penetrace je víc než dostatečné na to, aby to projítlo vrchním pátem lévého. I tak natočeným, jak jste viděli. Ta penetrace je dokonce o 1 mm průměrně vyšší než má IS-3 a s tou prezidentem levého dolního plátu celkem bez problémů. Teď vidíte, že se pokouším trošku o to sidescrapování. Co to bylo za lak. A protože opravdu tamto je opravdu nepříjemné. Teď jsem ho zase opět vidíte bez problémů trefil. Ovšem teď T34, které jsem bohužel neutekl. A práska mi je pěkně nadprůměrně a já jsem si chtěl za každou cenu pomstít. Jak jsem na to schytal střelbu od levého a jen tak jsem vyhnul Tigrovi P, ale prostě jsem chtěl. Teď IS-6, bohužel byl to jako celkem dobrý hráč a já jsem se na něj tady celkem spojil a tady to pokazil. Pokusil se střílet na jeho big spot, to opravdu jen tak s takovými děly jako má IS-6 neprorazíte a teď jenom umožnil jemu, aby na mě vyjel a střelil mě. Naštěstí, jak jsem říkal, věž je velice dobrá a Dingo mě přesně vodní tady nahoře, to vidíte. I když má takhle velkou penetraci. Teď jsem ho mohl střelit do vrchu věže nebo do spot, ale ne, já jsem čekal. A krásně jsem ho tady trefil, detraknul. Trefil ze zadu a je ISU a já jsem ho ještě mohl tady pěkně podsovat. Víte, neudělal jsem chybu a takhle krásně jsem to. Teď bych býval dostal asi 800 nasvícený poškození za to, že jsem ho detraknul. Což by bylo super, na 8.6 patch se těším, až to tam bude. Mimochodem jsem tady ještě předtím pro Altieri, která dala opravdu skill střelu ten Hummel na jeden panzer za tisícovku, jsem taky nasvítil já. Vidíte, jsem asi dingnul. A
Ale ono je to trošku dvojsečná zbraň, tady to detrakování. Sice ono já bych dostal teďka to z zkušeností, jenže když ho detrakuje někdo jiný, tak vy se dostáváte 50% zkušeností, takže to není úplně jenom, jako že získáte víc. A řekl bych, že mně se to stejně celkem vyplatí, protože čeho jsem to já, kdo detrakuju a ne ty jiný. A pro mě je to rozhodně dobrý, už rozhodně nemusím jako mít žádné, ani vůbec žádné dilema, jako jestli ho mám detraknout a třeba ho mu nedat mu dát později víc poškození, nebo teda ho nedetraknout a dát mu víc poškození, nebo ho detraknout a zase ho to zabije díky spojencům, tak teď už to dilema přeci jen tady není. Což je fajn. Taky jste viděli přesnost, že toho Tigra P jsem tam docela dost dobře střílel, tady víte, že Petra si do Black Prince nikam do věže, mu to šlo úplně řečeno nevím kam, ale každopádně to prorazilo a ještě na trumě, což bylo fajn. Tady Ferdinand, pod šíleným úhlem, jako zkusil jsem to, nic jsem o toho nečekal, taky že se to neprorazilo. To levé, zkusil jsem do weak spotu, bohužel to šlo trošku mimo. A já už tady pomalu vyhrávám hru tady tím pozičním hraním, protože na druhé straně nepřátelé je docela dost rozsekali. Teda nepřátelé byli rozsekáni našimi spojenci. A tady nás moc neumřelo. Spíš takový tanky, na kterých tolik nezáleželo. Teď víte, že jsem se pokusil Ferdinand, to jsem se taky nedělal nějakou iluzi, že by to prorazilo. A víte, že on mě taky dignul, bylo to samozřejmě opět do věže, pravděpodobně do Gunmantletu, nebo sem to bylo. A teď na mě vyždí Black Prince. Máme oba přibližně stejně zdraví. Ovšem je problém, že já jsem ho detraknul za žádné poškození. A on má větší poškození za minutu pravděpodobně. Tak Black Prince mě teď zázračně dingnul. A teď jsem se dostal do výhodné pozice, kde ho můžu celkem spolehlivě dingat. Bohužel jsem mu to napadl do věže a jeho věž je velice odolná. Ovšem teď už ho můžu dorazit. J6 napála i levého. Já jsem opět dingnul toho Black Prince. Jako Neo jsem se vyhnul střele levého a teď už je můj, já nabiju dřív, pravděpodobně než on. Teď jsem se naprosto nepochopitelně rozbil pás od toho levého, co si říkal, what the fuck. Já jenom tam objížděl a já jsem si o něj zničil pás, to jsem fakt nechápal. Teď IS-6 naštěstí netrefil a tudíž mi umožnilo trefit toho Ferdinanda a stihnu navíc jenom, jo. Stihl jsem to akorát ještě ukrást, než to udělal. Než mi to ukradli ostatní. Takže se rovnou můžeme podívat na výsledky. A za tuto hru jsem dostal tankistu hrdinu i odstřelovače, kterého máte s Centurionem celkem často a 3924 zkušeností, ovšem bylo to během trojnásobků, ovšem už mi zrovna došlo prémium někdy v pondělí, takže ještě jsem se ho nekoupil, teďka bych to asi měl jít udělat. Jsem doufal, že trošku pohnu s XP těch tanků a když mi došel prémium a předtím jsem to tolik nehrál, tak to asi nepůjde až tak dobře. Vidíte, já jsem netrefil jenom jednu střelu. 2088 jsem nasvítil, což většina byla trošku na levého a většina toho Indian Panzera, kdy udělal z Kyoranu náš Hamel, náš čmelák. Rozdal jsem 3350 poškození, což je docela fajn, vzhledem k tomu, že to poškození za minutu tady není až tak super, alfa poškození také ne. Každopádně tanky starodina se počítá, 38 zkušeností, to je pokud neumíte dělat třema. A bylo to dobré, co se týče poškození, měl jsem i nejvíc našeho týmu, jen tak trošku víc než IS-3, která pravděpodobně asi nic nenasvítila. A tak, takže jsem byl lepší. Munice tady u toho tanku není úplně levná, popravdě na tady toho 20 liberního děla a všech ostatních tanků, co mají 20 liberní dělo, stojí munice asi 550, takže víte, že za těch 24 výstřelů jsem utratil 16 000 kreditů a to jsem nevystřelil žádný prémium náboj, takže na vydělání tento tank asi úplně není, protože opravy vozidla jako takové jsou celkem drahé, víte, že jsem měl ještě asi půlku života, nebo kolik jsem měl, asi 700, což je skoro půlka. Mimochodem z 14,50, což je hodně, to je jako má Panther 2. Je to opravdu hodně, ale každopádně víte, že ty opravy jsou skutečně drahé, takhle stojí opravit typ 52, když je zničený celý. A nebo možná tady 44 asi taky nějak a tady to je, ještě mám půlku života, takže tady ten tank asi úplně vydělávací není. Ale není špatný, není to rozhodně ani nejlepší T8 střední tank, řekl bych, že ani nejhorší,
Já, čo už jsem hrál, tak jsem měl pocit, že hraju takového trošku horšího Pershinga, který není tak rychlý, který má věž uprostřed, praží ho i prakticky skauti ze předu, i skoro snad i čtyřkový, no možná si ne, ale hodně prostě tam kůhu praráží, a který má zase ovšem, je mnohem lepší proti vyšším týrům, kdy to dělo opravdu využijete velice dobře a proti něm se nestratíte, proti vyšším týrům můžete díky té přesnosti a můžete nežít i do buku, řekl, že proti týrům 10 se nestratíte i bez prémiové munice a když ji použijete, tak samozřejmě si pomůžete ještě lépe. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem byl Gotvi a čau.